Připravil jsem si pro vás přednášku na téma větrání garáží. Rád bych se v té přednášce zaměřil především na právě na zmíněné modelování. Chtěl bych ukázat několik příkladů z modelování proudění v garážích a také bych vám rád představil ventilátory, které je možné pro toto proudění v garážích instalovat. Co se týče dalšího programu, tak také bych se rád zmínil i o větrání CO a LPG. Co se týče ventilátorů, tak ventilátory je možné rozdělit na ventilátory, které nám zajišťují přívod vzduchu do garáže, poté odvodní ventilátory. Můžou to být ventilátory právě pro odvod tepla kouře. Tyto ventilátory nám zajišťují odvod kouře o teplotě do 400 stupňů Celsia, tak jsou certifikovány podle normy 12.101.3. A celé to proudění právě usměrňují proudové ventilátory axiálního nebo radiálního typu. A jsou zase konstruovány buď pro odvětrání výfukových plynů, čili naznačeno zde tou zkratkou CO, anebo pro odvod tepla kouře. Základní myšlenka je zde. V této části přivádíme čerstvý vzduch. Zde nám hoří nějaký předmět, může to být automobil nebo něco jiného. A v této části nám kouř a horké spaliny odchází z toho prostoru, ten prostor se poté čistí. A tento princip je převzat, nebo můžeme si tohoto principu všimnout například větrání tunelů. A zde to vidíme v půdorysu, kde přívod je naznačen zde a odvod těch horkých splodin kouře je v této části druhé straně. Jakými ventilátory je možné ten proud vzduchu usměrňovat? Můžou to být právě axiální ventilátory. Axiální ventilátory mají tu výhodu, že můžeme měnit směr proudění, vzduch nám může proudit z leva doprava, anebo smyslem otáčení oběžného kola můžeme smysl proudění obrátit. Je to výhodné v určitých typech garáží. Dále je možné instalovat dvouotáčkové elektromotory a, jak jsem již říkal, počítá se s plnou reverzibilitou oběžného kola, to znamená, oběžné kolo funguje oběma směry na 100%. A uvedené ventilátory je možné také použít pro větrání CO, čili pro běžné provozní větrání, ale je možné je použít i pro odvod tepla a kouře. Tady vidíme fotografii ze zkoušek podle normy EN 12.101.3 a příklad instalace. V případě, že je potřeba dodržet podjezdnou výšku a tyto radiální ventilátory se právě umisťují do těchto prostor, kde ta garáž je poměrně nízká a s ohledem na tu podjezdnou výšku, tak je možné tedy instalovat tento typ ventilátoru a jako u toho předchozího typu zase opět můžeme volit buď to typ ventilátoru pro běžné větrání, čili CO, tak i pro odvod tepla kouře. Pro extrémně nízké prostory je možné volit ventilátory s výškou 163 mm, pak se zdvojí to oběžné kolo a to provedení vypadá takto. Opět fotografie
fotografie z instalace. A důležité je říci to, že vzduch do garáže anebo odvod vzduchu nebo právě toho kouře je nutné provést potrubními ventilátory a pro ten přívod anebo odvod se právě volí potrubní ventilátory axiálního typu, to je nejčastěji instalované zařízení v té garáži. Tento ventilátor je možné konstruovat až do metru 60 v průměru. Větší průměry již nemají v těch garážích smysl. A co do vzduchového množství, tak jsme schopni přenést až 200 000 kubíků za hodinu vzduchu. Příklad instalace vidíme zde. Pružná manžeta, vlastní tělo ventilátorů a další prvky. Tady vidíme instalaci na střeše a vidíme, tady bych chtěl rád ukázat, takovou určitou odnož, kde je kombinován axiální ventilátor s odvodní klapkou hlavicí. Tam instalována samočinná klapka, to konstrukční řešení vidíte zde. Tady opět fotografie z instalace, kde na tomto místě je možné si všimnout přívodu elektrické energie, jakým způsobem je řešen přes střešní plášť. A na závěr toho bloku týkajícího se typu ventilátoru bych rád představil tepelně izolovaný axiální ventilátor pro odvod tepla kouře, kde je v podstatě instalována střešní klapka na servomotor nebo servopohon. Tu máme extra napájenou přívodem buď 24 V nebo 230 V. Do útrop ventilátoru, do útrop té klapky je instalován axiální ventilátor a celé to řešení je certifikováno pro nucený odvod tepla a kouře podle normy ČSNEN 12.101.3. A důležité je vypíchnout to, že tento typ ventilátorů má deklarované tepelně technické parametry, čili jsme schopni dokladovat tento parametr. Tady vidíme ukázku instalace, kde je možné tento ventilátor použít jak pro sání přes střešní plášť, tak i sání přes potrubí, přičemž to potrubí se připojuje přes pružnou manžetu ze spoda ventilátoru. A tady vidíme ukázku z instalace. A tady jsem ještě přiložil fotografii ze zkoušek právě podle té normy 12.101.3 nucený odvod tepla kouře. Co se týče radiálních ventilátorů, to už bych projel jenom v rychlosti. V podstatě platí stejné podmínky jako u těch axiálních ventilátorů, ale tyto ventilátory používají jiný typ oběžného kola a s výhodou využíváme vyšší tlakové parametry, čili hodí se tyto ventilátory tam, kde je potrubní trasa delší a je požadován vyšší statický tlak. Tady fotky z instalací. Důležitou otázkou je certifikované příslušenství, protože právě pro odvod tepla kouře ty ventilátory přichází do styku s horkým vzduchem, se spalinami, takže i toto příslušenství k ventilátorům musí být certifikováno a důležité je to hlavně u těch akčních prvků, jako jsou klapky a podobně. A tady je možné ještě zmínit to, že i tlumiče hluku je možné na našem trhu sehnat s certifikátem pro odvod tepla a kouře. Tady vidíme ukázky
pece, kde probíhalo testování mřížek právě pro odvod tepla a kouře, a zde na levé, v levé části a v pravé části vidíme pohled právě do té pece, kde probíhala zkouška a test té mřížky. A teď se tedy již dostávám do bodu, který se týká návrhu ventilátorů a té simulace. Takže všechny ty ventilátory, o kterých jsem mluvil, všichni výrobci v podstatě mají návrhový program, pomocí kterého ten daný ventilátor buď pro projektanty nebo pro instalační firmy je možné navrhovat. Výstupy obsahují jak vzduchové parametry, tak i výkonové parametry. A co se týče návrhu, tak v případě, že je požadováno projektantem navržení proudění v garáži, tak jsou důležité body, tak v podstatě je důležité dodat pro ten návrh nejdůležitější výšku garáže, potom půdorys té garáže, to se dodává v podstatě nějakým výkresem v DVG nebo v editovatelné formě. A potom specializovaný tým, který se právě zabývá těmi CFD simulacemi, tak navrhne optimální pozici proudových ventilátorů, navrhne dimenzi těch ventilátorů a v podstatě provede vizualizaci proudění v té garáži podle toho daného půdorysu. Je možné zabývat se rychlostí proudění v té garáži, je možné zabývat se viditelností v té garáži, je možné analyzovat i teplotu a vývin kouře. A tady na tomto příkladu vidíte těmi jednotlivými body, které tam probíhají, tak je možné vidět, kde přivádíme vzduch. Ten přivádíme zde, jak ukazuji, laserem, anebo zde, a odvod provádíme zde. A barva toho bodu nám znázorňuje rychlost proudění v tom bodě. Tato simulace byla provedena v softwarovém prostředí ANSYS. A potom celou tu analýzu nebo celý ten systém je možné různými způsoby natáčet, prohlížet, a zase opět podle barvy je možné zjistit, jaká rychlost je v daném bodě. A poté je možné případně upravit polohu toho daného ventilátoru a je možné odhalit místa, která třeba jsou špatně provětrána nebo prostě nejsou provětrána vůbec. Tady na tomto příkladu je možné vidět, že v tomto bodě vznikl požár a kouř se šíří do prostoru garáže, a za chviličku, jakmile nám najede systém odvodu tepla kouře, tak bude vidět, jakým způsobem je ten celý prostor odvětráván a čištěn. Takže v tuto chvíli vidíme, jak dochází k úbytku těch tmavých ploch a to zakouření té garáže, a ten kouř je tedy z garáže odváděn. Na jiném příkladu vidíme závislost rychlosti proudění v té celé garáži, přičemž ty červená místa jsou místa s vysokou rychlostí, modrá s malou rychlostí. A vidíme, jak vzduch v tom celém prostoru proudí. A tady na tomto posledním snímku je možné vidět,
jak opět prochází, jak opět přes, jak je ten prostor té garáže odvětráván, tyto modré obdélníky znázorňují umístěné proudové ventilátory, barva zase opět naznačuje rychlost v tom daném bodě a poté, když je provedena tato analýza, tak můžeme se zamyslet nad tím, jak umístění těch ventilátorů změnit tak, aby ten prostor byl optimálně provětrán a zmizela nám tato v podstatě hluchá místa, která provětrána nejsou vůbec. A tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost. A v případě dotazů je můžete vyhledat a rád vám vše zodpovím. Děkuji.